Zdravím všechny mé diváky a v tomto videu se pokusím o výměnu displeje ve svém telefonu. Možná se ptáte, jestli se tahle výměna vyplatí. Ach, z čistě ekonomického pohledu, co stojí nový telefon, určitě ne. Každopádně já si myslím, že se vyplatí v tom ohledu, že získám nějaké nové zkušenosti a že je prostřednictvím tohoto videa předám vám. Ach, takže pak se tyto zkušenosti budou dát aplikovat například na dražší telefon a nebo na jiné podobné zařízení. Toto bude takový tutoriál, netutoriál, protože já sám jsem to nikdy nedělal a budu postupovat taky podle YouTube tutoriálu. Takže to berte takový, jakože amatér ukáže dalším amatérům, jestli má cenu do toho jít a jestli to zvládnu teda úplně amatérskýma rukama, když vlastně s tímhle mám vůbec zkušenosti a jestli případně, abyste si udělali obrázek o tom, jestli to jste schopni zvládnout nebo ne. Takže já tady mám telefon Doogee nebo Doogee BL5000. Mám ho rok a několikrát mě spadl. Zažíval jsem tak 64 nějakých malých pádů a 3 velké pády s tím, že poprvé tady praskla taková prasklina úhlopříčně, potom rozpraskal celý dotykový sklo a na třetí velký pád už popraskla i LCDčko a tím pádem já tady mám takové krásné černé skvrny. Žil s tím asi měsíc, objednal jsem si z AliExpressu nový displej, který stál asi 17 dolarů a já se ho teďka pokusím vyměnit. Samozřejmě celý telefon mám zálohovaný a kdyby to nepřežil, tak ať si do nového můžu přetáhnout ty data a jdeme na to. Takže já si telefon vypnu, tím začnu. A jdeme si představit sadu, kterou jsem si objednal. Lepidlo k ní nebylo, to jsem si půjčil od kolegy z práce. A je to nějaké speciální, které on si objednal na Apple Watch, na hodinky. Ale mělo být i na toto, protože displej se tam lepí ze spoda. A displej mě takhle přišel v takové krásné polystyrenové krabičce, takže se fakt nemůže rozbít jen tak ani při manipulaci Českou poštou. A když se tady podíváme, tak tady máme precizně zabalený displej v bublinkové folii. A pak tady máme set nějakého nářadí, které se k tomu dá používat. Takže když to tady takto vysypu do toho polystyrenu, té vaničky, tak tady už vidíme nějakou přísavku, která zůstala v sáčku. Pak dvě nějaký takový něco jako trsátka. A pak takový odlupovače těch plastů na takové ty plastové packy. Pak samozřejmě Philips šroubovák, pak placatý šroubovák a pak tohle. To je nějaký Torx maličký, takže takové nářadí mě k tomu došlo. Tady pak je samotný displej, který je teda v modré barvě, takže je stejný jako displej telefonu, který tam mám nyní. A opravdu je stejně velký, vypadá moc hezky až na ty bublinky, na ty folii. A tady má takto dva konektory, jeden asi pro digitizer a jeden pro samotný LCDčko. A čtečka otisku prstů není součástí displeje, ale je pod ním a zůstane na telefonu. Takže já si to vydělám z tady toho krytu. A já jsem se díval na YouTube, že je potřeba tady rozloupnout tyto dva plasty v této spáře a dostat se k baterii. Tady bohužel není možné si uživatelsky měnit baterii a je právě potřeba takto složitě rozbírat telefon. Takže jdeme na to. Tak jako první z série nožičkou od nějakého kondenzátoru vytáhnu SIM kartu, protože ten bazmek, který k tomu byl, jsem samozřejmě ztratil. Tak, nestratit SIM kartu. A teďka už se pokusím o rozloupnutí samotného telefonu. Nový displej se dám bokem, ať nepřijde k úhoně. Tohle vypadá slibně. Takže jsem u obrovského akumulátoru, který má neuvěřitelných 5 Ah. Což je jedna z věcí, která se mi na telefonu strašně líbí. A pak je tady několik šroubků. Všechno to jsou Philipsy.
Tak, co do mechanické práce, jak je displej doufám vyměněný. Já tady teďka ještě na tom chvilku nechám ležet akumulátor. Ať mám jistotu, že se to tak nějak jakoby tam zamáčkne, že to bude vypadat hezky. I když samozřejmě jak z fabriky to nikdy nebude. Všechno je tam teda bohužel přilepený, takže kromě toho, že překonáváte ty packy, jak překonáváte ještě nějaký lepidla a pásky a takové věci. Takže já doufám, že jsem nepoškodil hlavní plošný spoj, hlavní destičku. S všema těma procákama a tím. Baterii jsem nepoškodil určitě, to jakoby vím, že ona netopí, že ona je takhle placatá, pořád nejsou tam žádný výčinok, který předtím nebyly. Takže o tu strach vůbec nemám. Pak teda šroubky jsem nestratil, ty dávám tady do tohohle. A pak mi vypadaly tlačítka, takže já doufám, že tam nezapomenu dát během toho, co to budu dávat dohromady. Další věc, nezapomenu zapojit anténu, nezapomenu pozapojovat display a fingerprint a takové věci. A pak by to mělo být v pořádku, takže a i když to bylo šílený úplně, to vytahování toho displeje, tak já tomu teďka v tuto chvíli věřím a doufám, že to nějak pojede a že ten displej ještě někdy nastartuju. Takže v tuto chvíli všechno, co si pamatuju, kromě baterky, mám zapojené. Takže já tam zkusím baterii vložit a uvidíme, jestli telefon nastartuje. Tak a teďka se ukáže. Držím tlačítko napájení a tohle vypadá hodně dobře. Koukejte se na to. Displej je v celku, bez skvrn. Tady to škrábnutí je doufám jenom na folii. A telefon si vypadá, že běží. Tady akorát v rožku jsou nějaký jako pixely, které nevím, jestli tam jsou vypálený, nebo že to je nějak špatně zmáčknutý ten displej. Tak to se mi úplně nelíbí, tady takhle ty čtyři rožky. Ale s tím se asi bude dát žít, já tady teďka svoje gesto nebudu ukazovat. Tak a jsme tam, jsme v systému. Tady se to zdá, že to všechno přežilo, že to vypadá tak, jak to vypadalo předtím. Zkusíme, tak vidíte, že digitizer funguje. Zkusíme si něco napsat, jestli to bude přesný. Takže mačkám K, U, B, A. Tak a digitizer se zdá být přesný. Tadyka nemáme SIM kartu, nemám zaplý Wi-Fi asi. Nevím, jestli to zapomnělo heslo k Wi-Fi nebo co. Každopádně to, co se týče displeje, tak to funguje. A antény si zkusíme potom. Tak ještě foťáčky bychom mohli. Zadní kamera. Ta vypadá líp než předtím. Jestli se tomu dá věřit. Přední kamera. Taky se zdá, že funguje. Takže já si telefon vypnu a doskládám ho. Tak další pokus, teď je telefon plně sestavený a já se ho pokusím znovu zapnout. Protože zpočátku nejelo Wi-Fi a já si myslím, že Wi-Fi anténa byla na tady té straně, která je jakoby přímo pod tím krytem. A takže teďka, když jsem ji tam nasadil, tak už by Wi-Fi mělo jet. Tak a už tady můžeme vidět první dobré znamení. A sice to, že telefon se napojil na Wi-Fi hnedka v podstatě. A SIM karta asi bude chtít teďka za chvilku heslo. Tak a už mě tady chodí maily. Takže teďka to vypadá, že displej funguje tak, jak bych si představoval. Už tady stahuje nějakou aktualizaci. Takže já jsem spokojený. Teďka ještě zkusíme fingerprint. Ten taky funguje, přihlásil jsem se pomocí otisku prstu. Ještě bychom mohli zkusit nahrát nějaký zvuk, když tady dám záznam zvuku. Jestli jsem neurval mi krak. Takže teďka vybuzení kolísá, když mluvím. Takže mikrák vypadá dobře. Reprák taky, jsme teďka slyšeli hlasitej.
A ještě bych mohl zkusit někomu zavolat, ale když tady je signál Vodafonu, tak to nemůže nefungovat. Jste možná šikovnější, možná méně šikovní, to už nechám na vašem posouzení. Každopádně asi víte z ostatních videí, jak já jsem na tu s šikovností, že prostě absolutně nejsem schopný vrtat, absolutně nejsem schopný uříznout rovnou čáru, ale na druhou stranu zase nemám problém pájet nějaký SMDčka, nějaký jemný součástky. A tak na základě toho si udělíte nějakou tu představu, jestli když se vám rozbije telefon, tak jestli si to zvládnete vyměnit nebo ne. Ještě takový vstup přibližně po půl hodině používání, že já jsem si všiml, že tenhle displej je asi nějaký displej, který ve firmě Duji neprošel nějakou výstupní certifikací, a tak ho takto prodali na AliExpressu. Protože když já si to rozsvítím, tak tady vidíme, že tady ty černé tečky ve spodu vypadají jako otisky prstů, jak kdyby někdo při výrobě displeje se toho materiálu dotkl. Ach, dále, další věc, který si můžeme všimnout, tak je, že při zhasnutém stavu je ten displej takový modrošedý, mezi tím, co tento je černý, když mluvím o té zobrazovací ploše. Ach, taky z určitého úhlu je tam vidět taková mřížka specifická, která tady vidět není, takže já si myslím, že je to poněkud horší kvalita displeje než ten původní. Každopádně můžeme vidět, že barvičky má dobrý a že nějak funguje. Pak ještě taková věc, která nebyla ani v těch tutoriálech a který jsem si všiml já až teď, takže ten displej neobsahoval takto sklíčko přední kamery a že to starý sklíčko zůstalo v tom starém displeji. Takže já tady mám teď takhle díru do přední kamery, tak ještě zkusím vymyslet nějaký plexisklo tam nalepit anebo strhnout tohle odsud a zkusit to tam nějak dát. Každopádně jinak je to zlepšení o 100%, když tady mám takto 4 velký skvrny, ale když vidím celý displej až na tyhle rožky. Takže já si myslím, že se tahle oprava vyplatila, protože jsem se něco nového naučil a protože jsem část těchto znalostí a zkušeností, včetně chyb, předal vám. A takže když se vám pokazí třeba nějaký Samsung nebo nějaký výrazně dražší telefon, tak si myslím, že tohle může být jeden z tutoriálů, jeden jakoby z návodů, na kterých můžete stavět při výměně displeje.